Novoluní v Beranu 24. března 2020. Milí přátelé, ještě před novoluním přestoupí Saturn na chvíli do znamení vodnáře. Vodnář je vzdušné znamení, kterému vládne novodobě Uran, planeta spojená kromě jiného s letectvím. Ve vodnáři Saturn zůstane do 2. července, takže zažijeme malou ochutnávku jeho působení v něm. Saturn jsou restrikce a omezení, to znamená omezení letecké dopravy. Vypadá to, že letecké linky mohou být rušeny nebo velmi omezeny po celou tuto dobu, tedy do 2. července. Poslední den měsíce března vytvoří Mars, který vládne našemu novoluní v Beranu, přesnou konjunkci se Saturnem. Jsou to vojenské zásahy a akce, militaristická opatření, restrikce mohou být řešeny za přispění vojenské síly, hlavně na hranicích. O působení Saturna ve vodnáři vám povím více v jiném příspěvku. Je to na samostatný článek. Beraní novoluní je tentokrát na 4. stupni a přesné je v úterý 24.3. v 10.30 dopoledne. Novoluní je v kvadratuře na lunární úzly a Mars jeho vládce je v kozorohu. Převaha kardinální energie pokračuje, věci se dějí velmi hmatatelně pro každého z nás. Novoluní i beraní energie je výzvou k novým začátkům, novým nastavením fungování společnosti i našich rodin. Beran se ptá, kdo jsem, kterými novými cestami chci kráčet, kam v budoucnosti chci směřovat svou energii. Novoluní a konstelace s ním spojené jasně mluví o silových akcích, silných a významných začátcích nového nastavení nás všech. Je to první novoluní nového astrologického roku a je velmi, velmi dynamické. Mars je v konjunkci s Plutem a před přesnou konjunkcí se Saturnem. Toto novoluní je tudíž pod vlivem setkání Marse s dvěma silnými hráči. Jsou si v mnohém hodně podobní. Na kolektivní rovině se setkáváme tváří v tvář se smrtí, denně posloucháme, kolik lidí zemřelo na koronavirus, setkání se skázou, o které jsme před měsícem netušili, že bychom ji nakonec mohli čelit také. Konec března je z astrologického pohledu nejvypjatější částí roku. Pluto přináší do našich životů události, které se stát prostě musí, nemáme nad nimi moc. Události ve světě se v těchto dnech díky Marsu zrychlí, vše se vyhrotí, vykulminuje. Spojují se síly odporu a hrůzy z toho, co bude. Pozorujeme neosobní krutost přírody na hmotné úrovni. Co vidíme kolem sebe v našem nekonečně svobodném a globalizovaném světě? Zavírání hranic, omezené cestování, zavřené obchody, zbývá vystačit s nejnutnějším. Nekontaktovat se s lidmi, v podstatě zůstat po dlouhou dobu sám se sebou. A zde vidíme, že mnoho lidí to neunáší, podívat se do svého vnitřního prostoru může být někdy kruté. Je zde evidentní tlak na omezení se ve všech směrech. Zatáhnout brzdu naší jízdě na zážitcích, cestování, bezuznému nadužívání a zneužívání. Je před námi, milí přátelé, začátek úplně nové energie, jejíž koncentraci máme teď kolem sebe. Omezit se, více se spoléhat na sebe a své nejbližší zdroje, seznámit se sám se sebou a začít hledat víc vděku a pokory za každou jistotu, každý opěrný bod. Doba relativního blahobytu skončila. Pokud se k těmto silám nebudeme stavět zády, můžou nás hodně posunout duchovně. A co je potřebné si uvědomit je to, že nemá cenu pátrat po tom, kdo za koronavirem stojí, jestli ho na nás pustili schválně nebo unikl z laboratoří, či ho vyrobili v Kanadě. Víte, on to neví nikdo stoprocentně. Klamat nás mohou všechny články, i ty doložené a vědecké a nevím jaké. Všechny věci i jevy v hmotném světě vzniknou, protože jsme svým chováním k tomu vytvořili prostředí. Buddhisté to nazývají závislým vznikáním jevů. A forma, jakou se stanou, není až tak podstatná. Já v tom vidím i tu pozitivní stranu a mám moc ráda beraní novoluní, protože každému přináší obrovskou akceschopnost do oblasti života, kde se nám postaví v horoskopu narození. Milí přátelé, přeji vám hodně zdraví, zdravého nadhledu, ale i ohleduplnosti a pokud můžeme, tak pomáhejme. Krásný start do nového roku.